Asi každý zná věstonickou Venuši. Patří mezi jednu z nejzácnějších plastik na světě. Pouze 11 cm vysokou sošku nahé ženy nalezl tým známého archeologa Karla Absolona v roce 1925 mezi dolními věstonicemi a Pavlovem ve zbytcích pradávného ohniště. Dosud nejstarší objevená soška spálené hlíny na světě není v dobrém stavu. Brněnští vědci ji podrobili důkladnému výzkumu a zjistili alarmující věc. Je plná prasklín a při transportu by se mohla zničit. Skenování odkrylo vědcům uvnitř těla Venuše více nebezpečných prasklín, než se původně předpokládalo. Soška strávila 15 hodin pod rengenem. Vydržela tisíckrát více než člověk. Už Absolon se snažil zjistit, z čeho je soška vyrobená a nechal proto do ní vyvrtat sondy. Ty ale nedokázali odhalit všechny příměsi. Podle odborníků je Venuše stará až 29 000 let. Archeologům v obci Kasárna Znojma se podařilo najít další unikátní sošku, která dostala jméno Sukničková Venuše. Její spodní partie totiž tvoří sukně. Pochází z mladší doby kamené a vznikla pravděpodobně kolem roku 4700 před naším letopočtem. Je naprosto jedinečná. Výhledově si veřejnost novou Venuši bude moci prohlédnout v muzeu ve Znojmě. Kdo ví, možná se v budoucnu objeví i třetí Venuše.